Mnoho lidí jeho příběh zná, ale úplně z jiného prostředí. Po základní škole já jsem byl zvyklý prostě furt sportovat. Jo, kamarád mě vzal na trénink, takže jsem začal s K1, začal mě to hrozně bavit. Tak jsem přišel k Milošovi na brněnskou boxárnu, kde jsem vlastně trénoval box. V kariéře začal porážet jednoho soupeře za druhým. Alessandro! A vítězství mu začalo být velmi blízké. A Jandejsek teďka ale pěkně trefuje. Alessandro! Nejlepší zápas odboxovaný, to jsem měl zápas s 90. světovou. Zase favorizovaný borec, první stovce si to věděl, že bříčku. Šel jsem do ringu, vůbec jsem si nevěřil. Přišel jsem první kolo, přišel jsem druhý, najednou osmý kolo. A jsem to vzal úplně, jako si myslím, že úplně super. Teď jsem dostal dobré podmínky od patronu. Uvidíme, jak to dopadne 30.12. Nebude to lehký zápas, ale neposadám se z toho, že? Proto jsem se rozhodl jít do Love Islandu. Já jsem tam vlastně vůbec nechtěl jít. Zkusil jsem první casting, druhé a pak mi řekli, že jedu. Měl jsem různý stres toho, takže jsem dělal maximální formu. Postavu jsem tvořil, abych tam prostě nějak vypadal. Já jsem byl takovej, nesnáším taky tancovat a ty rozhovory s těma holkama a to. Celkově jsem tam strávil 3 týdny, takže pocity nic moc, ale pak jsem vlastně přijel do Brna. No a teďka ty lidi vlastně začali mě poznávat, takže jako bylo to super. Byla to neskutečná zkušenost, fakt toho nelituju. Bylo to zábavný, ale 30.12. mi čeká tvrdý špíl, takže není čas na zábavu, jdeme makat. Trénu dlouho, trénu vlastně celý život a už jsem si říkal, že bych si mají přestal. A teďka prostě fakt mám tu motivaci udělat hezký zápas a nemám co ztratit. Jako kdyby ten Sandro je hodně podceňovaný, hodně lidí mu nevěří. Prostě to by těžká výzva. Trénu na brněnské boxárně u Miloša, pořád spáruju, takže do toho dám maximum. Vlastně spolehá na to prostě, že to urve na sílu, patří mezi tady nejlepší boxery v České republice. Jsem rád za tu příležitost se s ním vůbec postavit do ringu, kdo tady takovou příležitost jen tak dostane. Za ten měsíc a půl prostě je schopný ten výkon udělat a připravit. Samozřejmě vlastně je hrozně těžký soupeř, jo. Viděl jsem nějaký rating. Vlastně nikdy v životě jsem to nezažil, ale já jsem se začal smát, takže mě to je úplně jedno. Ať si tam píšou, co chcou, já se tam prostě jdu od zápasy, tady jdu, ať to dopadne jakoliv. Já si myslím, že jako zkušenosti má, on dřív kopal prostě na nějaké úrovni, pak skočil do profesionální boxu a myslím, že ten zápas dokáže udělat dobrý. Jsem větší, delší, takže se budu snažit prostě držet na dálku. Budu chodit do stran, budu se snažit, aby mě moc netrefoval. Sandro, za mě, je rychlej, má oko, má výšku dobrou, jo, takže toho by mohlo využít. A znovu opakuju. Dokáže Sandro konkurovat Ducárovi? Vasile, že jsem byl na Love Islandě, to neznamená, že tě neseknu, že 30.12. se vidíme. Nenechte si to ujít už 30. prosince v Bratislavě. Lístky kupujte na www.patronboxing.cz.